Takže v dalším videu si vyzkouším žít 24 hodin. Jako já. Ježíš, na to se tak těším. No, já. Na to se tak těším. V tomhle tom videu většina z vás ví, o co půjde. Dneska si zažiju 24 hodin jako moje holka. Už ráno jsem zjistil, že jsou jako problémy, protože holky nekakaj, já potřebuju. Za druhý, Anička jí snídaní před čištěním zubů, já po čištění zubů. A ještě jedna věc tam byla. Skincare. Malování se. Užijte si dnešní video. Tak, Láďa. Já se teďkon půjdu, jestli můžu. To nedělám. To půjdu udělat. Pak se předsvaknu do tebe a půjdeme žít. Tak pojďte s náma. Jdu kaka. Co ten pohyb už dám? Ne! Už mě teď mě vadíš. To jsem takhle vadivej? Ano. Ty zjistíš, jak seš vadivá. Ty zjistíš, kolik toho dělám, Ládi. Počkej. Nechoď furt za mnou, Ježíš, Ládi, jdi. Ládi, už vylez z té postele, kdyby to šlo. Potom ustel, prosím tě, kdyby to šlo. Že tobě není dobře, ty ještě spíš. Tak já zavřu potichu a odejdu. Co on říkal, že spí a že mu je blbě? To věříš, to je skvělý, ale já... Vyčistil bych si zuby. Sváně napište do komentářů, kolik z vás si čistí zuby před a kolik z vás po snídaní. A já ti říkám, že tam bude daleko víc lidí, kteří si čistí zuby až po. Nemyslím si. Tady uvidíte, jak často vykládám myčku. No, ani nevíš, kam to máš dát. No, teď jsem to chtěl říct, že jak... Můžu ti pomoct nebo nemůžu? Vládí. Kam patří ty nože? Dělám mě, takže patří tam. No, to víš, že jo. To nože jako kráva, ty běžává do myčky. Jdeme na skincare. Tak, počkej, to je další proces, Vládí. Ježiši Kriste. Proč to udělal? No jsem si to chtěl dát na ruku. Hadí, ty na co šáhneš, co zničíš. Já už se ani nemám jakoby sílu naštvát. Jdi si po svým. No. Ne, ty... ale jí musím taky udělat. Já nedělám. Ty nevíš jak? Takže Ládi. Umej to obličej vodou. Je step number one. Druhá věc. Čistící gel. Pojď, dej mi haxenku. Nesnáším skincare, nesnáším. Budeš to. Tak, trošku si to v ručičkách takhle to a na obličej. Nesnáším to. Láďo! Mám! Smejt? Jo, smejt. Ne, Ládi! Ne! Nemůžeš to udírat do ručíku, do kterého si učíráš ruce, pane bože. Vezmeš si tamponek. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a přetřeš si tím obličej. A co ty, počkej, ale co ty? Co ty fousy jako hrozný? Do toho se vůbec nemotej. Vůbec se do toho nemotej. Ládi, je to strašný, tady ten jeden odstávající fousek. Pojď, já ti ho vytrhnu. To tě bude bolet, vytrhni ho. Tak, jdeme na kyselinu hyaluronovou. To je nejvíc věc. Kyselina hyaluronová, to je nejvíc věc. To fakt funguje. No. A kam s tím? Počkej, ne. Když si to rozliješ, tak tě vole... Bez vola, bez Ládi. Vem si to. Já sám. Dobře, tak si to vem a ťupni jedna kapka. Druhou rukou měj připravenou, až že si to budeš rozmazávat. No už si to rozmazej takhle. Na čelíčko, na tvářičky a na bradu a na nos. Tak, máme. Máme dál. Co to je? To je biocenta na obnovu kmenových buněk. Tak, kam s tím? Jedna kapka, prostě to zase po celém jako všude. Teče to, nebo co to dělá? No, moc ne. To je hnus. Jsem zvědavá, jestli ti to něco udělá společně. No, to bude zázrak. Mi vyskákou jebáky všude. Co teď? Co, kam s tím? Další. No, a jak ta pokožka pak má dejchat? To je jako krém, jo? Jako opalovací. Jo. Proč si ho dáváš? Protože paprsky zářej. To je strašný. Tohle mě je teda nepříjemný, jako. Skincare. Miláčko, dojel bys pro něco do obchodu, prosím. Ládi, prosím, tady není co do úst. Prosím tě, kolikrát ty ráno jezdíš? Dojedeš. Jednou tě o něco poprosím a zase nic. Jasně. Počkej, až ty něco budeš chtít. Tohle nedělám. Co jsem řekla? Všechno v jednom hl. Miláčku, dojel bys mi, prosím, pro něco. No tak. Zajel jsem nám pro snídaní a teď, když tady není, tak jako já ten servis fakt mám brutální. Teď jí jdu udělat nějakou dobrou snídaní, kterou ona má ráda, protože ona je mě dělá taky. Princip tohohle z toho videa je zažít si 24 hodin, jako že je ona. Takže jasně, budu si z toho dělat prdel, ale zároveň si chci prostě jako prožít všechny ty činnosti, které ona dělá přes den. Jdu udělat snídaní, jdem se najíst a konečně si jdu vyčistit zuby. Pusinečka si dá nějaký papar. Ty, co já si dám? Takže zač, kafičko, viď? Kafičko. Víš, co ti udělám? Avokádový chlebík s vejčkem. To by si dala.
Co ti chybí? No ty to ještě nevíš, ale vím to už já. Tak asi to ne, tak co si já? Niko! No banány. Kurva, banány, kurva! To je vy? To je vážu. Teď jsem tam byl! Tak máš moje sojový, nebo já tam mám ještě... Ne, Ladí, biješ prosím tě někam. Jako se nemůžu ani hýbat. Jdi, sakra! Počkej. Chtěla bych říct, že já si na to možná... Počkej. Mami! Ahoj, jak jsem se vyspala, dobře. Ne, nepotřebuju zvednout z postele. Jo, jo, byla jsem už. Zuby ještě ne až potom. Mami, to, že dělám já, Ladí, to děláš ty. Já ti zavolám, papa, ty? Mami. Ladí. Voláme si dneska 100krát, papa. Maminko. Je. Tati, ahoj, DPHčko, jo, jo. Vy hezky točíš, ten pomeranč mluví? Aničky snídaně většinou vypadá takhle, akorát, že bez toho vajíčka. No, tak pojď, papat. Ale už tady koukám doprava, že je tady přichystaná další aktivita po snídaní. Jak tě to baví zatím? To mě baví sledovat, tak ty jsi úplně z toho nerudná. Ty to absolutně nezvládáš. Ne. Že bys mi pomohl? Jo, že bys mi pomohl? Hádí. Třeba ustel, už jsi byl podívat na postel? Hovado. No. No. Strašně. Tak uslano. Počkej. Mission completed, další. Kdo to vyžehlí, Ládí, tohle? Já, dívej. A je to. Ale, ty Vláďa. No, v tomhle tom jsme porazili nejednoho člověka. Vojta Neymar, seknutej. No, influenceři, prostě seknutý. Nikolas Lang, seknutej. Tým Vláďa na www.nikdotonení.cz. Teďkon přichází grál. Takže máme tady hol. Máme tady ho, vzala jsem si sebou. Tohle dělám? Tohle u toho dělám? Zase se na mě mačkáš. Chvíli seď! Máme tady ho a vzala jsem si Láďu, aby mi... Uklidni se chvíli, ty jsi furt jak něco se hejbeš. Aby mi zhodnotil to, co jsem si vybrala na Trendy. Je. Co na ní říkáš? Uvidíme, jak to bude vypadat. Jo, tak pěkně. Každý kousek novej do mýho šatníku, který mám úplně přervaný sračkama. Ládíkovi se nikam nic nevejde, ale to nevadí, on to nepotřebuje nosit. Ty jo, to je deka na piknik, ne. Takovejhle nádhernej, miláčku. Co? Ten je, co? To ten až, je, ten je. To až někam půjdu. Počkej. Ten si vemu já. Ten je na mě. Co? Takže ten mi hrozně sluší. Líbí se mi, jak je tam ta barva, je to takový kašmírový až materiál, ten je moc povedený. Takže tohle to je pěkný, povedený takový kousek, ten se mi líbí. No hodím to na tebe, tak. Ty vole, já to nevím. Ty jo, ty mi asi budou sedět. Ježíš a růžová v mém šatníku zásadně nesmí chybět. Tak, zatím úplně přesně nevím, jak se do toho leze, co patří nahoru a co patří dolů, ale brzo ty mi do toho nekecej, Ladí. Tohle patří nahoru. Jo, takhle to budu mít, to budu fashion. No. No to ti bude asi slušet. Ty, já mám tak strašně moc hadrů. Ty jo, ty jsou, ty mám doma tak patery. Přesně těhlech mám tak 5. Ty vogy. Jsou fakt úžasný. No, za týden si koupím další. Už nic. To všechno. To je všechno. To je fakt všechno. To všechno. Tak tohle byl náš takovýhle haul. Ten máme každý den tady. Do skříní se to nevejde, vám to nedám, na sebe to taky nedám. Takže to tady bude lapat prach. Ty vole, neznámý číslo. To je asi úřad. To je asi úřad. Vyřiď to. Vyřiď to. Počkej. Dělej, když to položej. Zvedni to, třeba se něco děje. Já to nemůžu zvednout, já se strašně bojím. No ne, zvedni to. Lásko, vem si to. To musíš sám. Lásko, zvedni to. Musíš si to vzít. Zvedni to.
Už to zvedla, udělej. Halo? No ona je teď na zahradě, já mám její mobil. A o co se jedná? Jo, jasně, tak ona se vám ozve potom. Ne, nemozmu, nikdy se nemozmu, cizí mučí. Dobře, děkujeme, nashledanou. Ne, se nemozmu. No vidíš. Co to bylo? Máš doposud kontrolní hlášení. No, tak to je v pohodě. To bych zvládla si vyřešit sama, to jsme tam udělat. Jdeme na nákup, jo? Teď přichází ten realityček. Ono jedna věc je dělat si z toho prdel, ale druhá věc je... Zjistit, co nám vlastně chybí, viď? Musíš si udělat novou poznámku. Mlíko. Hezky. Šunka. Mozzarelky. Jo. Ta. Brambory ládí. Brambory. Avokádo. Jevkydu. Tortelíny tam můžeš napsat, kde bys... Dobře. Tortelínky. Hroznové víno. Ano, ano. Tvaroh. Ano. Co tady může ještě, co ještě chceš? Máme všechno? Citrony máme? Nemáme. Počkej, dál. Co dál, to už je všechno. Chipsy. Nejím. Ládí, napiš to tam. Ne, máme to nějaký... nebudu si to kupovat. Ládí, já je chci. Dobře, no. Sladký nějaký, nějakou... Nechci to tady. Já chci. Já ani chci, vidět. Kupuješ pro mě. Dobře, be. Sušenky, takže si koupím i pro sebe, sušenky. Že jo? To je v píči zase. Čokoláda. No, a je to v hajzlu. Nechceš dělat palačinky? Jasně. A Marlenku koupíme. Takže to máme. Jo. Tak jeden. Ty vole, já nevím. To já nevím, ale co? Co? Miláčku, fakt, ale... Sluší mi to. A mám... Co tady v tom? Ale... A krásný. Mám pěkný, ale že jo? Že mám... Mám pěkný zadek. Máš nejhezčí zadek na světě, Miláčku. Ty vole, tak nejde mračí. Já se vůbec necítím dneska, ty vole, ne. Nejdem dneska. Mám úplně jaký váčný rty, jak bych řekla. To neříkám. Zděme. A jakou bundu? Co je? Co je? Co je? Co je? Bez vzdechu. Bez vzdechu a ráď. A tu tady tuhle. Myslíš? Jo. Tyhle, tak já ji vyzkouším, ale nedám, tuhle tu nezahodíme jen tak. To je skvělá. No já nevím. Ta ti hrozně sluší, lásko. Tak já vyzkouším tu druhou a zhodnotíš i. Ne. Co je? Co je? Tak co? Tuhle, no, to je super. Tak asi dobrý, no. Tak jdem. Co, já jsem neskončila? Ládí. Aničko, jako... Víš co, mě to nebaví. A to jsem rád, že to říkáš, takže se všichni... Takže na tohle video my uděláme sami, my dva 60 000 views. No pro vás, nebojte se, to zdaleka nekončíme, to vůbec nekončíme. Ale, no pojď. Tak vyrážíme na cestu zábavnou velice. Jdem, Miláčku, honem. Máš klíče? Honem. Máš klíče? No já ne. Máš ty makronky? No mám. Tak, máš peněženku? No nemám. A kde máš peněženku, Ládí? Koupila jsem ti ten AirTag na Vánoce, tak si můžeš podívat na telefon. Zase z prášky ráno. Boty si zavázej, zapni si tu bundu a jdeme. A pomalu po těch schodech pojď, ať nespadneš, Ládí. Hala, máme všechno. Máme všechno. Myslíš, že to je dobře? Dobře. Hele, jako já, jako jednou, jestli jsem to udělala. Jsme na nákupu, moje nejoblíbenější činnost. Tak co je první na seznamu? Ale musíš jet ještě mlíko, jako strategicky, Ládi. Mlíko, sleva. Vidíš před sebou pekařství, koukni na seznamu, jestli máš něco v pekařství. Víš, že mám, neděli země debila zase, vůbec. Je, čipsíci, jsi... Ládi, čipsíci. Oni je mají ve slevě. Ty vole, nekecej, ty vole, vem do zásoby, mámo. Ale nech toho, proč to tam? No prdele. Milášku, teď mě neruš, teď mám svoje. Já to nenávidím. Sušenky. Tak vyber si, honem. A já nechci sušenky. Dobře, tak jdeme odsud. O, nebudu to jíst. Počkej, jenom ne. Počkej, já jsem se našel tady. Tady musím něco zjít. Tady musím. Dej odběr. Díky moc, fakt. Dejte odběr. Vy se koukáte na video a nedali jste nám ještě odběr. Když musíte tady být hodně odběratelů. Že jo? Jo. Počkej, ještě tady je jeden odběr. Lásko, vydrž, film. Docházím si kroky. Chybí mi tady 17 000 rovinek, abych dodělala 10 000 kroků. Fantastický je ten pás, jo, toho si všimněme. My máme chodící pás, ale chodíme rovinky. Bez tak to děláš jenom, aby si zdůraznila tu chůzi, jakože já něco dělám. Ti seru na to, proč bych tady chodil. Tak Ládi, jak si těžilo jako já? Jo, krásný to bylo. Jsem ulevenej, chci do postele, nebudu prát, nebudu převlíkat postel. To je všechno pro tohle video, zítra Kaničce na kanál točíme, jak ona žije den
jako já. A my se tady na tom kanále budeme letos vídat častěji. Dej odběr, dej like a vidíme se u dalšího videa. Čau.